Vyčerpaná rodička leží se svou právě narozenou dcerou ve filipínské nemocnici. Chvíli před pondělní půlnocí se stala jednou z matek dítěte, které svým narozením početně završilo 7 miliard obyvatel země. Podle předpovědí OSN měla být tato symbolická hranice překročena během pondělka. Novorozeněti se dostala na uvítanou malá oslava spojená se slavnostním dortem a školním stipendiem. Hrdá matka Kamil Komačová řekla, že celá rodina bude dítě opatrovat jako oko v hlavě. Filipíny jsou 12. nejlidnatější zemí světa. Zástupkyně OSN řekla, že rostoucí populace mohou být při uvážlivé politice ekonomicky výkonnější. Nejpodstatnější není ani tak to, kolik v dané zemi žije obyvatel. Podstatné je, že musí existovat jasné plány pro řešení všech problémů a základních potřeb v dané oblasti a pro zajištění plnohodnotného života. Netýká se to tedy jen zemí s vysokým počtem obyvatel, ale všech. Jedním z velkých problémů rozvojového světa je i otázka reprodukčního zdraví. Tady na Filipínách má například 10% dospívajících mezi 15. a 19. rokem již svého vlastního potomka a také jsou ve zvýšené míře ohroženi nákazou virem HIV.